čau lidi, a jak jsem říkal, že to tady budu rozšiřovat, tak jsme kopali, tady jsme důlek. A najednou bum láva. Tak tady byla láva, to jsem zadělal. Aby na nás nebyly takže dvě vykopat. Jeden. Tři dia. Takže ano, máme 3 dia. Ty jo. 3. Akorát pro mě na lopku. Ne. A tím děláme enchant. To bychom mohli, ale nemáme obcík. Ondro, máš repeat rate? Ne. A co chceš Petr? Pak. Je zlato. No, vidíte, že nic negibujeme, všechno stavíme poctivě, dáme poctivě. Celý 2 zlata. Vidíte, já tu money tak nemám. Jako měl jsem, ale když natáčím, tak se dám vždycky pryč. Jo. To pak už není Minecraft. Už pak si zde můžete zapnout kreativ a začít prostě. Jako samozřejmě, že třeba něco a nějaký mapy na nich, na kreativity, na to zkoušení, tak si prostě dám tu money, to je Tak já jsem vykopal 26 uhlí. To, 4 mám kybel. Ondro, mám další lávu. Kde? Jo, kde jsi? Jo, tam. Ne, jde sám. No. Kde jsi? Tě nevidím. Je tam. Já jsem se tohle. Tam je láva? Já bych si rád pohrál s lávou. Hele, uhlí. Ty nevykopáváš uhlí. Jo, a našel jsem prostě velký jezero, to lávový, který je zaletý vodou. Ty to zalil? Ne, tady je big jezero. Tak já chci big dovnitř. Ok, tak víš, já tě portnu. A. Ten prodej vody je tak nesnáším. Jsem přede mnou dostatek. Protože to mi každý let's player souhlasí, že ještě když musí zase spadnout. Jako mě neskušenou, že blbýmu let's playeři, to nebo. Já ji asi zatím. Vedrymu. To je třeba dobře. Ty už to zadělal? A co? Tu vodu? Já ji asi zadělám. Já! Tu koukám docela všechno. Ještě tady. Jo.
A docela hodně jsem spadnul možná do lávy. Ne. Ne, Ale zombie. dost, já jdu dolů. Já jdu dolů. Já jdu dolů. Ale pojďte, já jdu dolů. Prostě já jdu dolů. No pojď zombíku, se na tebe těším. Já už jdu dolů s těma diamanty. Kde je to zombie pako? Tam hore. Já jdu dolů s těma diamanty. Já už jsem takový jediný. Já jsem takový dobrý. Já se budu snažit zalet tu lávu. Jo, když tak, kdybyste chtěli, co máme dělat třeba v tom špatném díle, že napište do komentáře, jsem rád za komentáře, lajky, samozřejmě za odběr. Tak, budu rád. Budu jenom rád. Já taky. Ale pane, tady to má v Minecraftu. Jedna podmínka. Tome, portně se prosím tě ke mně a nedal bys mi nějaký torče nebo píšky. Já mám hodně uhlí, ale nemám žádný Tak píšky. teda ty podmínky ke mně nemá? No, já tady hraju s tím lávovým polem, ale ono je to jedno. Jako je chceš? No, počkej, já zkusím aspoň ještě takovou zalet. Vás se chci spíš zbavit té vody. No, tam je skeleton, tam ne. Portně mě. Já jsem se let. Ondro, jestli máš hodně materiálku cobblestone, tak to dej do té čestky. Jo, vidíte Jo. to? Já jsem hovado, já mám celou dobu u sebe dřevo. Včera zala tak jedno prtínko, ale to ti asi nepomůže, co? A jich mám 11. A já půjdu asi na dřevo. Oh. Jo, ty jsi ještě torčkej? Ne, já si zrovna dělám torče. Nebo teď jsem dal. Jo. Taky náš kulmen, viď? Co? Taky náš kulmen. Vůbec. Já to bych chtěl najít doly jako takový, kámo. Jo? Jo. Já se asi příště nainstaluju tu mapu. Jo, to je tak. Ale už máme na 2 chleby. Koukám, že i navíc. Jo? Je. Ale na 3. Když tak v čestce máš iron, sticky, to je prostě. Mhm. OK? Neříkej, že festu. Nevím. To má. To už je noc? Jo. Tak já si, mě jenom pomůžte, já si jdu na záchod. OK, já to pauznu a mezi tím natěžím stromy, takže lidi jsme zpátky, jděte na dřevo, jdu ještě zapytal pan Miláka, naše arkofáky, naše vidíte chat, jenom bude jak jsme spali. Co se stalo ošklivého, je tady v proudu velkou. Šumí ti to. To bude schlazení od proudu.
No. Já se jdu kouknout, jestli jsou tady nějaký krásný jeskyně pod vodou. Že tím má většinou sobě hodně surový. To je. LOL. Beru si lopatu, tady je toho kleje. Nebo jílu. Chceš udělat železnou? No tak. To je asi škoda železa, ne? Proč železná máme hodně? Ani ne půl staku. Se mi líbí. Na to strašná. Tady navidí, že nám budou vidět do kuchyně. Ne, snad ne. Aspoň budou vidět, co krásného provádíme. No, Ne, na co ty nemyslíš? takhle jsem to nemyslel. Pojď se kouknout rok nám do ložnice. Romantika. Že teďko mě napadlo, že bychom si udělali do suroviny, na to jsou. Ne, kecám, nejsou. Suroviny Tak na jdi to podejít nejsou. krávu, jdi podejít krávu. Ale my nemůžeme, teď na to na dort potřebujeme ještě, no to taky, ale kokosovou, prostě kokos. Jo, Fakt, jo. to je od kdy. Nebo ne. Mám za to, že tam kokos patří. Teďka o tom vůbec nic nevím. Můžu já? Pojď, hustá díra. Au, jau. Kdo už má do Jau. Jinak si jenom říct, že tady 3 videa nahráme v ten a ten den. Tak nevím, kdy budu jako nebučka. Takový prý, kdyby to bylo ještě ten den, tak by to bylo dobrý. Prý já jsem u toho byl, jak jsme to natáčeli, ale já vždycky mám potřebu se na to koukat. Já si udělám jinou podlahu. Pak jsem přemýšlel. Mě napadlo z ovcí, ale není vlna. Hele, možná bychom si mohli... ty navážíš na ty ovce? By si mohl teda? Jo, snad jo. Jestli tady nějaký budou. Jo. Tak počkej, já jenom vytěžím ten jíl. Šel bych se po nich kouknout. Ale potřebujeme pro ně ohrádku. To by si zařídil? Au. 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 Když se snad těží, tak se obírá víc z toho vzduchu pod vodou, protože já pokud se vždycky nemám vzduch. Musím dát vzduchové vzduchu. Ne. Já nechci umřít, nechci. Ne! To jo, no. Po druhý. Já furt chcípám pod vodou, ale začínám. Ty má jak? Spím. Ondra? No. Jdeš já?
Pojď spát. No, aha. Magnet. Takže lidi, asi si už s váma rozloučíme. Jo. Takže asi čau.